Good morning, hello. Opět vás vítám v angličtině nebo na angličtině a my se dneska vrhneme do nové lekce. A je to lekce číslo 3. Budeme se bavit o hračkách, kterým taky řekneme toys. Toys, hračky. Je tady dost slovní zásoby, dost velké množství slovíček. Takže my si ty slovíčka řekneme, já vám budu ukazovat myškou, ty se budeš dívat, co to znamená česky a zítra, což bude v pátek, odevzdáte sešity a my je okontrolujeme, podíváme se na ně a do těch sešitů vám vložíme nové materiály. A také tam najdete tahle ta slovíčka. Takže se na ně pojďme podívat nyní. Toy je hračka. Car, auto. Train, vlak. Doll, panenka. Farm, farma. Lorry, nákladák. Robot, robot. Monster, příšera. Rocket, raketa. Dinosaur, dinosaurus. Donkey, osel. A Skittles, kuželky. Takže ještě jednou. Toy, vyslovuj po mně. Car. Train. Doll. Farm. Lorry. Robot. Monster. Rocket. Dinosaur, donkey and skittles, kuželky. Takže tady máme slovíčka, která dostanete v pátek do svých materiálů. Jak si zvykli, vždycky slovíčko třikrát napíšeš anglicky, aby si procvičil ručku, aby si procvičil psaní těchto slovíček. Žádné těžké slovíčko tu nějak nevidím, jenom pozor na doll je dvě l a lorry jsou dvě r. Takže jinak si myslím, že žádný problém není, dobře se i učí. A my se teďka podíváme dál. We are on the page 16. Jsme v knížce na stránce 16 pod obrázkem, pod písničkou, kterou si poslechneme, až se uvidíme. Vidíš nové slovíčko, jedno po druhém. Takže jedno po druhém si řekneme a car, ukazuj, a doll, a robot, a train, a lorry, a dinosaur. Vidíte, že před každým podstatným jménem máme takové a to jsme si už řekli, že je člen. Takže vidíte, že tam ty členy jsou. Listen and point. Poslouchej a ukazuj. Classbook, listening 34. Listen and point. A car. A doll. A robot. A train. A lorry. A dinosaur. A car, a robot, a doll, a dinosaur, a lorry, a train, a robot, a train, a car, a dinosaur. A lorry, a doll, a train, a dinosaur, a lorry, a doll, a car, a robot, a lorry, a robot. A car,
A dinosaur. A doll. A train. Tak. Zopakovali jsme si slovíčka a my se podíváme dál. A podíváme se na stránku v pracovním sešitě, kde máme taky tahle ta slovíčka, takže se na ně podíváme nyní. Jsme v pracovním sešitě v čísle cvičení 1. Poslechneme si a spojíme správné číslo se správnou hračkou. Podíváme se, máme tady číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. A máme tady potom hračky, doll, panenka, train, vlak, dinosaur, dinosaurus, robot, robot, lorry and car. Spoj číslo se správnou hračkou. Activity book, listening 35. Listen and match. Number 1. What's this? It's a dinosaur. Number 2. What's this? It's a car. Number 3. What's this? It's a doll. Number 4. What's this? It's a train. Number 5. What's this? It's a lorry. Number 6. What's this? It's a robot. Tak. Chtěla jsem skovat anebo zakrýt řešení a mám ho tady, takže tímto se omlouvám, tak alespoň pro pomoc. Takhle by měl být výsledek tohoto poslechu. Number 1, it's a dinosaur. Number 2, it's a car. Number 3, it's a doll. Number 4, it's a train. Number 5, it's a lorry. And number 6, it's a robot. Tak, pro zajímavost tady mám i další slovíčka, která jsou stará, jenom pro upamatování. Pero, it's a pen. Pravítko, it's a ruler. Guma, it's a rubber. To je tak jenom navíc pro zapamatování. Tak, cvičení 2 budeš nyní dělat sám. Podíváš se, rozdělíš slova, najdeš jednotlivé hračky a doplníš do vláčků, které ty hračky vezou. Takže ještě jednou. Máš tady směs písmenek. Tvým úkolem bude najít jednotlivé hračky, oddělit jednotlivá slova, potom se podívat na vláček, look the train, a pomocí obrázků doplnit slovíčka do správných vagónků. Toto uděláš sám, toto uděláš bez země. Tak, a my se podíváme ještě Activity na kousek. Book. Listening 30. A podíváme se ještě na další stránku, znovu zpátky do knížky. A máme tady na stránce 17, we are page 17, the story. Máme tady příběh o tom, co se zase děje v Happy House. Co se řeší, co děti vymýšlejí. Tak, máme tady nová slovíčka. What's this? Co to je? I know. Já vím. Teď tam jsou otázky. Is it a car? Je to auto. Is it a robot? Je to robot. Is it a rocket? Je to raketa? Odpověď. Yes, it is. Ano. No, it isn't. Ne, ne. Let's listen. Tak si pěkně poslechni. Class book, listening 36. Listen and read. Is it a car? What's this? Is it a car? No.
Wait and see. I know. It's a robot. Is it a robot, Daisy? I don't know. Is it a robot, Jack? No, it isn't. It isn't a car. And it isn't a robot. Is it a rocket, Polly? Yes, it is. It's a rocket. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, blast off! Celý poslech. Učili jsme se dneska novou slovní zásobu. Naučili jsme se, jak se slovíčka vyslovují. Trošku jsme si už začali říkat gramatiku, jak se řekne je to, není to. Budeme se učit tvořit otázky v angličtině. Vysvětlím vám to. Takže teď se mějte pěkně. Za domácí úkol máte učit se nová slovíčka. Za domácí úkol máte malinkaté cvičení v pracovním sešitě a za domácí úkol máte poslechnout si a zkusit si přečíst tento příběh, který máte v pracovní knížce na stránce 17. Já se s vámi loučím a v příštím videu a možná už konečně ve škole naschledanou. Goodbye!